Dobrý den, vítám vás u dnešní videoanalýzy pro V4T. Dnes máme pondělí 26. června a my se opět podíváme na to, co by se mohlo odehrát na Forexu, na denních grafech z pohledu supportů a rezistů. Dříve než tak učiníme, tak je potřeba tady dole si přečíst to upozornění, že investování na trzích není vhodné pro každého, a pak ještě větičku, že analýzy a informace zde uvedené reprezentují pouze názor daného jednotlivce, tudíž můj, a v žádném případě nereprezentují návrh obchodu nebo k investici. Tak, to bychom na ten úvod měli asi všechno a teď se teda můžeme už podívat na ty grafy. Začínáme tradičně u páru euro-dolar, takže na euro-dolaru jsme se odrazili od úrovně 1.11.317, pokračujeme nahoru. Vidíme, že se tady pohybujeme už nějaký týden v této range, která je ohraničena úrovní 1.12.835 a 1.11.317. Já jsem tady do longu nevstoupil, buď jsem to neviděl, nebo se mi to moc nepozdávalo. Nicméně teď jsem tady nakreslil tu úroveň, je na hodnotě 1.12.130 nebo 140 plus minus. A pokud je někdo v longu, tak je potřeba pohlídat si tu úroveň. Pokud se trh dostane nad ní, cílil bych výstup z pozice až na hodnotu nebo blízko hodnoty 1.12.835. Pokud se tam trh dostane, zkusím tam určitě sell limit se stop lossem nad tímto spikem a s cílem teda na úrovni 1.11.317. Další pár, který tady máme, je Euro-Libra. Tady jsem minulý týden chtěl vstoupit do longu. Měl jsem tady nakreslenou trendovou čáru. Vyhodnotil jsem ten vstup jako rizikový, protože by tady mohl nastat pattern reversal 2B, k tomu nedošlo. Takže trh se nám vrátil zpátky na hodnotu 0.88.321. A tady teda šlo vstoupit do shortu se stop lossem zase tady, jak jsem ho měl předtím. Neudělal jsem to. Už po tom odrazu někde tady mě to přestalo tak nějak zajímat a už jsem se k tomuhle páru nedostal, takže proto jsem tady nic neudělal. Každopádně je potřeba pohlídat si úroveň 0.87.172 a podle ní teda se nějakým způsobem zařídit, pokud se k ní trh dostane. Australský dolar, japonský jen. Tak tady jsem z té pozice vystoupil. Říkal jsem minule, že jsem posunul ten take profit na tu úroveň těchto dvou vrcholů. Měl jsem ho původně tady, to znamená, že trh by si pro take profit došel. Tady šlo taky nastoupit do shortu. Neudělal jsem to, protože jsem u toho nebyl, ale kdo tak udělal, tak myslím, že nelituje. Uvidíme, co trh udělá teď. Pokud se jedná o korekci a půjdeme nahoru, tak úroveň 85.322 bych viděl jako sell limit. Zkusíme to znova, pokud se tam trh dostane, tak určitě s nějakým užším stopem zkusím vstoupit, upozorním na blogu, napíšu k tomu něco a tak dále. Tak. Dále máme euro-kanadský dolar. Takže tady se vracíme zpátky k úrovni, kde jsem měl ten long, takže pokud se trh dostane na úroveň 1.49.450, tak určitě zkusím nastoupit se limitem do pozice. Tady budu muset teda volit stop loss nějak jako tady, to znamená nějakých 40 pipů dám. Tady taky jsem šel spíš podle citu, protože by to tam vycházelo hodně velký. Tady už třeba nad těma
knotama těch svíček už nám to dělá skoro 100 pipů. No je tady potřeba být hrozně opatrný, každopádně úzký stop loss, take profit na úrovni 1,46 712. Další máme Libra dolar. Tak tady se minulý týden o tom shortu mluvil, nevstoupil jsem tam, říkal jsem, že tady ty svíčky jsou pro mě docela pěkný na short s take profitem u hodnoty 1,25 465. Jak je vidět, tak by to vyšlo. Já jsem do toho shortu nevstoupil, protože jsem nebyl u počítače, mám takový dojem, že jsem ten pár vůbec neviděl. Takže mi to uteklo, každopádně si pohlídám znova tu úroveň 1,27887, případný stop loss nad úrovní těch spajků a take profit pak u hodnoty 1,25 465. Další máme japonský jen s americkým dolarem, takže tady mi ta predikce nevyšla, počítal jsem s tím, že se podíváme zpátky dolů. Tato svíčka se mi na ten short líbila hodně, neklaplo to, naopak, dostali jsme se nahoru, breakli jsme úroveň 111 222, pak jsme se k ní vrátili, pak tady máme dvě svíčky, tohle to je doji svíčka, tohle vypadá na pin bar. Trh odmítnul ten pokles pod úroveň 111 222, nakonec pod ní teda uzavřel, na hodinovém grafu to bude vidět asi líp. A teďka tady máme zúžení trendu, může tady dojít k breaku nahoru, to znamená k odrazu té úrovně od té úrovně 111 222. Kdybych tady se pokusil zakreslit nějaký trojúhelník, takže možná nějak takhle, takže jo, tady to moc nevychází, ale to je jedno, můžeme brát jako bernou minci tu úroveň 111 222. Pokud se vydáme nahoru, určitě bych zkusil teda long, ale upozorním na tu situaci na blogu, budu na to koukat a uvidíme, co se stane. Každopádně návrat k úrovni 112 568 bych v tuto chvíli viděl jako reálnej, protože tady jsme vlastně breakli tu úroveň, tak to jsem nechtěl, breakli tu úroveň toho dolů mířícího klesajícího kanálu a pak jsme vlastně prorazili, takže tu situaci sledovat budu a rozepíšu se o ní na blogu. Australský dolar, americký dolar, tak tady pokračujeme v té cestě nahoru v takových zubech. Teďka jsme teda u úrovně 0,75 652. Trh už nám otevřel, takže uvidíme, co to tady udělá. Zatím stojíme na místě, ale ještě přepnu na hodinu, jak to vypadá. Tady bych možná tomu longu věřil. No, každopádně já tady nebudu dělat nic, protože tady máme tyhle knoty těch svíček. Takže počkám na úroveň, pokud se tam trh dostane 0,77 306. Pokud půjdeme dolů, tak tahle úroveň by byla jako vhodná k nástupu do longu, ale to je ještě hodně daleko. Tak, kanadský dolar, americký dolar, takže tady máme sice průraz té nahoru mířící trendové čáry, ale jak vidíte, zastavili jsme se u úrovně 1,32083. Tahle úroveň zafungovala, trh se odrazil, jsme nahoře.
Případný návrat k úrovni 1.33.849 bych viděl jako reálnej, takže pokud někdo v pozici jste, určitě bych ji zajištěnou break-evenem držel až k té úrovni 1.33.849 a tam pak se uvidí, co se tam stane. Další máme švýcarský frank s americkým dolarem, takže tady se vracíme zpátky. Tuhle tu úroveň, kterou jsem tady kdysi nakreslil a vystoupil jsem u ní z toho longu, tak vidíme, že trh teďka u ní chvilku stojí, uvidíme, co se stane dál. Zatím bych tady asi neřešil nic, možná pokud se dostaneme zpátky k úrovni 0.9421, tak tam bych zvážil nějaký buy limit se stopkou pod tímhletím knotem a samozřejmě s take profitem u úrovně 0.98.675. Eurofrank, jo, tak tady jsem pozici měl, tady jsem měl short, minulý týden jsem byl někde tady, stop loss mi to nevzalo, při první možné příležitosti, když se ta pozice dostala na nulu, tak jsem ji s nulou taky ukončil. Pak nastal break té úrovně 1.08571, návrat zpátky na pullback a teďka jsme tady. Furt bych tomu shortu věřil. Uvidím zítra ráno, to znamená pondělí ráno, uvidím, jestli to má nějaký smysl nebo ne, ale možná tady nějaký short se stop lossem nad tímhletím knotem protože až tady bych to viděl jako už moc vysoko, i když oni tady ty pohyby, ono je to 60 pipů, možná by se to vyplatilo, 100 pipů bychom tady měli take profit a pokud bychom se dostali na tu úroveň 1.07500, tak určitě bych si vsadil na to vyplnění toho gapu. Takže tohle možná rozepíšu na blogu. Další máme Eurojen. Takže tady jsem měl tu pozici toho shortu, která mě vyhodila na stop lossu. A vidíme, že trh se nám usadil na tu úrovni 124-129 a vůbec se mu pod ní nechce. Takže možná, že by tady nebylo špatný, pokud ještě trh jednou atakuje úroveň 124-129, tady nastoupit do longu, stop loss pod ten knot, take profit určitě někde tady, to znamená úroveň 127-186, ale pozor bych si dal na tyhle ty dva knoty a tam bych asi si to pohlídal, pokud se tam něco stane, bych pozici uzavřel. Další máme euro, australský dolar, o tomhle jsem se rozepisoval na blogu. Tady jsem viděl návrat zpátky na pullback po průrazu úrovně 1.47.267. Vstoupil jsem tam, trh mi nabídnul skoro 100 pipů, nevzal jsem, vrátili jsme se zpátky, break-even, break nahoru, dostali jsme se až nad úroveň 1.47.809. Teďka jsme se vrátili zpátky na pullback a tady možná tato situace by stála za zobchodování do longu. To znamená stop loss bych viděl na 70 pipů, take profit minimálně 90 nebo těch 140 tady na tu úroveň a pokud ji prorazíme, tak pak až teda úroveň 1.52.205. Libra s frankem, tady jsem mluvil o tom poklesu, minulý týden jsme byli někde tady, já jsem říkal, že bych to moc na long neviděl, že bych to viděl spíš dolů, tak se i stalo, breakli jsme úroveň 1.23.551, pak jsme se vrátili na pullback, teď momentálně na té úrovni 1.23.551 jsme, takže tady by to určitě stálo za short, se stopkou teda, tady jsou na té Libře s frankem ty pohyby dost velký,
takže tady by musel být stop loss nějakých 135 pipů, take profit, ale vidíte sami, že by byl přes 400 nebo kolem 400, kdyby jsme to dali někam sem, tak 380 pipů bych to viděl. Pokud bychom se dostali na ty minima tady, tak už máme tady 120 a už by asi šel posunout stop loss na break-even. Další máme australský dolar, kanadský dolar. Tady jsem mluvil o tom shortu, který mi utek. Tady mi to vůbec utíká komplet. Vidíme, tady už 3krát jsme se dostali na úroveň 0,99855. Tady šlo vstoupit do longu, nevstoupil jsem. Tady jsem chtěl vstoupit do shortu, nevstoupil jsem. Takže prostě tady je asi potřeba zadat sell limit, buy limit, stop loss tady, druhý stop loss teda někde tady nad tou úrovní asi až 70 pipů, 115 take profit, to by šlo, takže tady bych viděl znova sell limit, tady bych viděl buy limit. Australský dolar, novozélandský dolar, tady se zatím nic neděje, čekám tady, mám tady buy limit dole nastavený na té úrovni 1.03.329, takže uvidíme, jestli se k ní trh dostane. Libra, australský dolar, takže tady nám zafungovala úroveň 1.67.224, trh postupuje nahoru. Tady pokud se dostaneme k té úrovni 1.69.339, tak tam bych asi sell limit zkusil se stopkou nad tímhletím knotem. Oni tady ty pohyby jsou poměrně, bych řekl, asi veliký, takže to znamená, že ano, takže tady by ten stop loss byl nějakých 135 pipů, potenciální take profit 190, ale pokud bychom se dostali dolů, tak pak až tady, to znamená 480, ale určitě tady se limit dám, napíšu o tom na blog a rozeberu to. Tady máme Libru s novozélandským dolarem, takže tady jsem vystoupil luxusně, což se mi teda moc často nestává. Tentokrát se tak stalo. Úroveň 1.74.771 zafungovala. Možná by to tady taky stálo za long, to znamená stop loss. Zase tady to vychází blbě, to znamená nějakých 110, 115 pipů, take profit. Tady máme 260 a nahoře máme teda 460. Tady určitě by to za long stálo, protože pokud si tady nakreslíme takhle trendovku, sice tady máme, tak ještě asi ne. Jak to vychází na tom denním grafu? Na tom denním grafu se mi zdá, že už jsme jakoby nad trendovkou, takže tady jo, tady by to určitě za long stálo se stopkou pod tímhletím knotem. Další máme euro novozélandský dolar, tak o této situaci jsem na blogu psal. Ukazoval jsem tam vstup na hodinovém grafu, to znamená vlastně minulý týden jsem tady protáhnul tuto úroveň, trh ji breaknul a pak se k ní vrátil, tam já jsem nastoupil do shortu, chtěl jsem to držet až sem, ale vytvořil se tady takový lokální support na hodinovém grafu, s kterým jsme tady bojovali poměrně dlouhou dobu, takže jsem se v pátek rozhodl, že tady vystoupím. Rozhodnutí to bylo asi dobrý, protože i tady ta trendová čára z toho hodinového grafu vidíme, že byla proražená a poměrně razantně. Pak teda nastal nějaký návrat na pullback a pokračujeme zpátky nahoru. Takže pokud se dostaneme
zpátky k té úrovni toho nástupu, kde jsem já vstupoval někde na 1,54463, tak určitě bych tam zkusil znova sell limit. Další tady máme novozélandský dolar, japonský jen, k tomu jsem taky něco psal na blogu a byl to odraz od úrovně směrem dolů, to se nepovedlo, zasáhlo mi to stop loss úplně na pip, se dá říct, takže tady jsem utrpěl ztrátu 60 pipů. Zhruba pak jsem tady vstoupil ještě jednou podle hodinového grafu, protože podle denního to bylo špatně, že jo, podle denního grafu by tady byl dobrý vstup do longu, ale ten by mě vymet, protože ten knot té svíčky šel až sem. Já jsem tady vstupoval podle hodinového grafu, tady byl nějaký trend, pak byl návrat nějaký a pak to šlo zase dolů. Prostě jsem to tady zkusil, stopku jsem měl až tady, ale uzavřel jsem to a byl jsem u toho, koukal jsem na to, takže vím přesně, proč jsem to tady uzavřel a bylo to po téhletej svíčce a po téhletej. Už jsem tady chtěl posunout stop loss na break-even, pak přišla ještě jedna svíčka dolů, ale už jsem viděl, že to asi neprorazíme, takže jsem to tady ukončil a jsem jako docela rád. Takže teď už definitivně bych řekl, že míříme nahoru, to znamená úroveň 81,585 je před náma, tam se uvidím, co se tam stane. Tak, další máme novozélandský dolar, americký dolar, to jsem taky popisoval na blogu. Poměrně jsem to rozepsal slušně. Psal jsem tam i kdy posouvám stop loss na break-even a pak jsem vlastně popsal i ten výstup. Takže trh mi tady něco nabídnul, myslím, že jsem psal o 50 pipech, nebo tak nějak to bylo. Ano, pak se trh teda vrátil, uzavřel. Tady z pohledu denního grafu máme návrat k trendové čáře na půlback, takový malinkatej, ale rozhodně bych to tady asi do toho longu zkusil, vypadá to tak. To znamená, tady nástup, stop loss minimálně tady, to je 40 pipů. Úroveň máme před sebou vzdálenou 85 plus minus, další úroveň je 182, takže tady by ten poměr rizika ztráty vycházel poměrně slušně, takže tady určitě bych to do longu viděl. Poslední máme Libru s jenem, tady jsem se pokoušel, nevím jestli to bylo tento týden, tady jsem, ne, to už byl asi minulej. Jo. Tady jsem to prostě toho 19. ukončil v pondělí, už se mi to nelíbilo, byl tady malej zisk. Teď jsem vstoupil tady znova do pozice. Byl to vlastně break té trendové čáry dolů mířící a ještě navíc úrovně 14800, takže jsem tam do longu nastoupil. V současné chvíli tam mám nějakých, bych to tak tipnul na 66 pipů. Tady to zajištění asi dělat zatím nebudu, protože ten pohyb 66 pipů je na trh Libra s jenem málo. Takže to zatím nechám bejt, uvidíme, co se stane. Jinak musíte mě omluvit, já se tradingem neživím, mám svoji práci, takže primárně u toho nesedím celý den. To znamená, že když se k tomu dostanu, snažím se obchodovat něco na DAXu. Ty měny jsou pro mě spíš jakoby vedlejší, takže
těch blogů moc není, i když minulý týden jsem jich udělal 5, ale všechno to většinou dělám v jeden den, protože mám v hlavě ještě dalších miliardu věcí, takže opravdu u toho každý den nesedím. Nicméně jsem se rozhodnul na základě dotazů, že natočím nějaký video o výuce, ale musíte mi na to dát chvilku, protože teď fakt toho mám poměrně dost, takže možná někdy o prázdninách, že se k tomu dostanu, ale 100% něco takového udělám, umístím to na WebTraderu. Domluvili jsme se, že tam vytvoříme na to speciální vlákno v diskuzi, který se ty výuky týkat bude. Mám v plánu, že těch videí bude asi víc, takže uvidíme, jaký to bude mít úspěch, a pokud ano, tak já se nebráním tomu, abych teda těch videí udělal víc. Po případě, kdybyste měli nějaký téma z Forexu, z technické analýzy, z DAXu, který byste chtěli vědět, tak bych to určitě udělal. Určitě tam popíšu taky, jedno to video bude o obchodování na DAXu, na minutovém a 5minutovém grafu, to chystám taky, ale jak říkám, prostě musíte mi dát čas, já toho mám poslední dobu fakt moc, takže hned jak bude chvilka, tak k tomu zasednu a udělám to. Takže to by bylo pro tento týden všechno, co bych k vám měl, takže vám popřeju hodně štěstí, ať se vám daří a příští pondělí se budu těšit opět. Nashledanou.